Let's start the party with a bang. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpátky Biohazard Joker.cz. Tentokrát po 3 měsících úplně stejně jako se Stubbsem. Po 3 měsících let's playerského abstiáku u nové hry. Vracím se ke své oblíbené činnosti. Usedám s plným džbánem, s kulíkem, dulíkem a bubíkem za mikrofon, zapínám PC a dávám si oddych od školních starostí. Tentokrát u hororové hry The Thing. Něco stručného zmíním, jak je mým zvykem. Počkej, jestli to tu jenom najdu. Hra je z roku 2002. Cože? Až tak? Tyjo, to je starý docela. 2002 to jsem byl ve 3. třídě. Ty vzpomínky. Vyšla na Windows, Xbox a PS2. Vývojáři jsou Computer Artworks a vydavatelé Black Label Games. Ani o jednom moc nevím. Asi potomhle taky zkrachovali, no, ty studia. Ale neříkám, že to je špatná hra, jo. Víc o tom se dozvíme ve hře samotný. Co bych o tom víc řekl? Je to podle mýho názoru, je to boží hra. A myslím, jako většina her, který hraju já do Let's Play, tak je docela nedoceněná. Je to survival horror z pohledu třetí osoby, kdy jsme na Antarktidě a hrajeme za Blakea, což je hlavní postava a náš nepřítel je... věc. Lol, jolo, viď? Pokud jste viděli stejnojmenný film od Johna Carpentera z roku 1982, nebo až tak úplně nepovedený CGI remake z roku 2011, no on je to vlastně prequel, tak je to vlastně pokračování tohohletoho příběhu, pokračování té ságy věci. Pokud jste filmy neviděli, určitě si je pusťte, obzvlášť tu verzi od Carpentera, ta je podle mýho soudu lepší. Věc je vlastně organismus, který se dokáže replikovat a asimilovat do ostatních živých bytostí, které napodobuje, a když byste to nemí čekali, tak se váš pes nebo vaše sestra změní na cosi z nočních můr a chce vás sejmout. Takže asi tak. Více se rozvíme ve hře. Enjoy. A já teď nevím... Ona tam skočila jako... Nevím, jestli jste to viděli, nebo jestli se to nahrálo. Něco občas z téhle hry nejde nahrát. Byla tam teď ukázka, jak jsem jako dlouho nic nedělal, na nic jsem nemačkal, tak se spustila ukázka ze hry a byla taková krátká, já nevím, jestli jsem ji tu nějak zrušil nějakým pohybem nebo co. Ale co už. Já nevím, dobří lidé, oni ty ukázky, ty renderovaný, ty tam asi nebudou, stejně jako ten začátek jsem tam nemohl dát, jo, ten byl taky docela zajímavý, jakovej. Ale se s tím smíř, no, je to stará hra, nechtělo mi to natáčet ani nový program na natáčení, ten Mirrorless Action, musím to zase natáčet Frapsem, takže lol, jolo, jedu do Olmiku, nová hra. Já bych řekl, že i na tu střední je to tady zase pro změnu jako docela lehký, takže... Nedávno jsem to dohrál, tu hru zase, tak opětovně, takže dám klidně střední, nebudu se toho bát. Jedeme na to. Mám to, je to lokalizovaný v češtině, akorát dubbing je tedy anglicky. A vzhledem k tomu, že tam není až tolik těch rozhovorů či dialogů, tak bych to čistě hypoteticky mohl překládat, jako Siphon Filter například. Ale to je čistě teoreticky, to se ještě rozhodnu. No? To nechceš, že ne? A máš to. A máš to, pane Unionisto. A teď to máš i ty, pane Konfederáte. Ďábelský smích prostě nemůže chybět v žádným hororu. I když do tohohle hororu se mi to zrovna moc nehodí. Myslím, že to nahrávám na nějaký rozlišení dobrý, na nějaký... Ne 1280x720, ale na nějaký vyšší a hra šlape v pohodě. Ještě aby ne, to je o 8 let starší hra, než je můj počítač, tohle. Blake, it's Whitley. What's the situation? Not good. What do you see? Not a goddamn thing in this storm. Have you found anything? Well, your transmitter's down and everything else is foobar. What do you mean? The base is gone, Colonel. It looks like massive explosives damage. Any clues here are gonna be like finding a needle in a haystack. Understood. Do a recon, see if you can find anything that'll give us an idea what happened.
I can try to get the chopper back to you within an hour, but visibility's falling fast and the report for your area is not very good. Okay. We'll make a sweep and report back. Roger. Meanwhile, I'll check up on Alpha Team. Oh, Blake, just remember it's 40 below out there. We both know exposure could sneak up on you. Keep your team together and get them to shelter as quickly as you can. Roger that. Blake out. Hlavně, že máš americkou vlaječku na bundě, že ano. Jo, teď vám jenom projedu tohle, já už to znám, takže jestli chcete, tak si to přečtěte, to je jenom tutoriál. Jinak, budu se snažit do těch rozhovorů nekecat, ale znáte mě. Já jako let's player jsem docela takovej, no, já jsem až tolik výřečnej občas, že všechno pletu 9:05 a prostě furt kecám a nemůžu tu hubu zastavit ani do těch ukázek. Za to se omlouvám, dobří lidé, ale se s tím smiř. Jasný, to všechno vím, tohleto, ano, děkuji. Mám už nějak nastavený ovládání trošku jinak, než bylo defaultně. Tyhle mě následujou, výborně. Získej důkazy a zachraň ty, co přežili, udrž tým naživu. Nic prostšího. V těch prvních levelech ještě, myslím, nejsou nepřátelé. Blake, you need anything repaired or even a simple bypass and I'm your man. If any of you take on any damage, get back to me ASAP, and I'll help you out. I'm not carrying any dead bodies back. I'm locked, loaded, and ready to make shit dead. Viděl jsem správně? Ano. Viděl jsem správně, on nabil samopal jako brokovnici? To si děláš srandu, on, viděli jste to, jak prostě udělal cvak, jak z brokovnicí? No, už teď mě tahle hra děsí. Ano, dobří lidé, je to horor. Tahle hra bude horor. Jo, takhle se tak já jsem to předtím nemohl posunout. No dobrý, takže takhle se to posunuje, promiň, pšt. Tak, tohle můžu spravit já, ale můžeme jaký říct tomuhle, aby to spravil. No tak to spravím já, no tak promiň, já myslím, že k tobě můžu dojít a říct ti to. To je skriptovaný, jo, tomu jsem se nemohl vyhnout. Tak, přeštěte si to, jestli chcete teda. Tak, pěkně tu seberu plnou prdel. Neměl bych mluvit prostě, přece jenom chci být profesionál, že ano, trošku. Jo, výborně, teď nás medic vyléčil, to jenom schvaluju, omnom. A mohli bychom medicovi dát takhle i jednu pistolku, ne? Co myslíte zase? No, výborně, teď mi ještě víc věří. Tahle ta hra, ono to tam bylo asi nějak v tom tutoriálu napsaný, ale já se jenom takhle podívám, možná by nebylo... Na jakým to mám tady? Ale to nebylo to, co chci, tady. Možná by bylo záhodno aha, tak já tu nemůžu už projet znovu ty tutoriály. Dobře, tak nic. Fkem, když máš, tak tady máme dokumenty, nebo cíle mise. To je tohle, získej důkazy a zachraň ty, co přežili, ty aktivní. Udrž tím naživu aktivní, OK. A tahle hra je víceméně, pokud hrajete takhle s nějakýma těma členama, tak je to založený na systému důvěry. To všechno se ještě dozvíte. Tam, jak jsem mu dal tu pistoli, tak on mi teď věří víc. Čili jsme ještě o to větší kamarádi, jsme super nejlepší kamarádi teď. Výbušný barely, nemůžou chybět v žádný hře, že ano. Co mám vůbec v inventáři, tady mám světlici jenom, tady mám jenom samopal, OK. Kde jste ty? Vy jste se tam zasekli, vy joudové? A kde je ten třetí? Joudové, já vás... Jo, já myslím, ono je to tady, já myslím, že ta budova vybouchla. Co tu děláš, pojď. Pojď za mnou, ne? Okay. Yes, sir. On se nějak seknul do dveří, ten trouba. Proč za mnou nejde? Ne, ty, já z toho nemůžu, já jsem pomalu ani nezačal let's play a už začínají faily tady. Já už z toho nemůžu, dobří lidé, prosím vás, vynechte mě. On se tam seknul, tak dobře, tak jdeme jenom s těmahle dvěma. OK, vy jste teď mý dva super nejlepší přátelé. Tak, potřebujeme odemknout dveře. Vás tu nechám pěkně mrznout, pánové. A vydáváme se tady... tady po těchto světýlkách, který nás zavedou přímo tam, kde je klíč, ale
Já jsem si je vlastně měl vzít sebou, protože pak se spustí jedna dobrá ukázka, která se bez nich, když se mnou nejdou, nespustí. Takže pojďte se mnou, vyšmejdi. Okay. Je dobrý, že oni netrpí tyhle ty lidi jakoby na ten mráz jako já, tamhle ten ukazatel vlevo dole, jak mi to ubejvá, to červený je zdraví a to modrý je, kolik vydržím ještě na mrazi, jo. Tak, pěkně sem zajdeme, změní se kamera, vůbec nevím proč, nejsou tu nepřátelé ještě, špatný ovládání se z toho stane. Tak, a jdeme se tady juknout dolů. Aha, zajímavý. Pierce, nebyl to, teď říkal, že tam je Pierce zaseknutý. Není náhodou Pierce ten, co tam byl se mnou v těch dveřích, ten... Co meleš? Ten černoch? Není to Pierce náhodou? Protože ten se opravdu zasek tam, jo, to jako o tom žádná. Ten se opravdu zasek, to nemůžu říct. Víš co, já ti dám tobě, ne? Jsem dal tu pistoli, jak ti dám ještě ty náboje víc. Ne, že bys to potřeboval, za chvilku stejně tě ztratíme, ale... A co jsem chtěl říct? Jo, tady, ještě jenom tady se beru, co to je, granátky? Jenom jeden můžu? Nebo to byla světlice? To byla světlice, dobře. Proti gustu žádný šputát. Tak. I'm gonna hide this tape when I'm finished. If none of us make it, at least there'll be some kind of a record. The storm's been hitting us pretty hard now for 48 hours. We still have nothing to go on. One other thing. I think it rips through your clothes when it takes you over. Windows found some shredded long johns, but the name tag was missing. They could be anybody's. We're all very tired. There's nothing else I can do. Just wait. RJ McCready, helicopter pilot, US outpost North 30. 3 hodiny pohřbený ve sněhu. Přesně, on teď vyslepičil McCready, to co jsem chtěl říct já. Jsou dobrý hodiny, Breitlingy za 500 000 euro. Za to je uznávám teda. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny.